Vypadá to, že nám se tady rozpadají chatrče, stany, prej. Mimochodem máme češtinu nahranou na workshopu. Je čeština pro Dawn of Pen, takže kdo nepaní má je anglicky, tak si může stáhnout češtinu do toho. Je tam snad 95% toho přeloženého, určitě na tom budou usilovně dál pracovat. To důležitý tam bez pochyby bude. My máme už polorozpadlý, koukám, že je u poloviny zdraví toho, stavu stanu se objeví ikonka, že je potřeba stan opravit, ale ta ikonka je zaškrtnutá jakože takovým tím točivým, což znamená, že by se to mělo opravovat jako automaticky, respektive nepřetržitě, to znamená, že ty lidi by tam měli nosit ty věci. To je podobný systém, co teď mi to tak jako připomnělo, podobný systém, jako bylo v Surviving Mars, kdy na tom Marsu taky ty budovy se opotřebovávaly časem, těma bouřema a vším možným, prostě tím prostředím. A dalo se tam vlastně jakoby automatická oprava zadat, která byla snad taky tak nějak jako od poloviny, anebo to člověk mohl vypnout a opravovat to manuálně, to znamená neopravovat to hnedka každou chvilku. Je zajímavý, že on tam přineslo? No, uvidíme, co to udělá. Doktor moduje? To je spíš možná víc pro vás, než pro mě. Já jsem radši za angličtinu v těch hrách, protože já když pak něco hledám, třeba jak se co dělá, tak to hledám samozřejmě v angličtině, protože v té češtině je míň dostupných informací. A když to mám v češtině, tak zase to jako hledat teda, jak je to v té angličtině. Zbytečný. Já myslím, že to šel opravit. A on to možná nešel opravit. Tak, co my budeme dělat? No, my takhle, z technologie, my máme mezolit. Co jsem se dozvěděl v... Kde to bylo? V tooltipu? Nebo někde jsem se teďka dočetl. V tooltipu, myslím, že to bylo. Nevím, kde jinde bych se to dočetl. Nebo na Steamu někde? V tooltipu asi. Že neolitická doba je dobou, kdy se... začne jako bojovat a začnou na nás útočit, takže bychom se měli začít jako bránit a vystavit nějakou obranu. Tady máme opevnění, tady máme nějaký luky, lukostřelbu, až budeme mít bronzovou dobu, tak i meče a takovéhle věci. Ale do té doby jsme víceméně v klidu. Tohle to se jako... Já jsem na to klikl a nic se neděje. Možná... Ne. Sběr pazourků, kácení stromů, nabírání vody, třísloviny, rybolov, sběr kamení. Stavba. Co tady máme dál? Máme něco novýho? Nic novýho nemáme. Produkce, nic. Duchovno. No, tam je pěkný ho... Víte co? No, vypadá to, že to neopravujou, tak... Potřebuje materiály na opravu. Je takhle, on potřebuje, je tady to napsaný, okej, jsem slepoň. Oni ty klacíky už tam donesli, mě zmátlo, že to je furt takhle jako na prd. Ale my nemáme kožišinu, co? My nemáme vůbec kožišinu? No my nemáme vůbec kožišinu, no tak to je super. Protože oni z toho dělají ty vydělávaný kůže. Zůstala nám jedna surová kůže. Kde je jedna surová? A ta se tady dělá na kožišinu. Okej, takže my musíme začít co? My musíme začít. Lovit. Nemáš suroviny na opravu. Já si toho všimnu. Trvá to sice, ale občas si toho všimnu. Tak, pojď sem. Kde máme lovce? Ty jsi lovec. A jo, všichni tady chlastaj. Balgor, stařec. Dospělý muž. Pojď, dospělý muži. Můžeme vás poslat jako double clickem? Nemůžeme. Tak, pojďte sem. Počkej, funguje tady shift? Sem a...
Nefunguje, ok, tak to je zrada. Proč neseš klacky? Výdrž, aha. Dá se to opustit? Opustit? Bude unaven. Z tebe bude prd váleční, kamaráde. Pojď to dát sem. Kde máme nějakýho... Tady, sekerníka. Pojď sem. Hele, on to tady... On to sem nedá. Dobrý. Upravíme to hlínou a trávou. No. Mezitím nám kořist zdrhla. Nazdar ptáku. Proč lítáš nad mou vesnicí? Supe. Tady není nic k snědku. Počkej, to bude... Já na to stejně zapomenu. Dá se to přiblížit? Že bych to ve Photoshopu to... vyextrahoval a dal to jako pozadí. Thumbnail na video. Já na to zapomenu. Škoda, že ta kamera se nedá. To ovládání kamery. Ovládání kamery je tady příšerný. To každopádně. Tak jo. Já si to pak v záznamu najdu a screen dělat nebudu, protože většinou zapomenu uložit. Počkej, zůstaň tady. What? OK. Tohle je marný. Takže to uděláme jinak. To jsou koně? To jsou jenom koně. To jsou čuníci. Tady máme muflona. Pojďte ho lovit. Zadáme víc věcí, co ulovíme. Všechno je tak strašně daleko od nás, ale... Už. To je docela blbé. Jak jsme na tom s populací 15, máme místo pro 18. Víš, že tam nemají ani menu, ale stejně by tam chtěl funkci shift. No jo, no. To jsou taky ty jako základní strategický ovládací prvky. Máme dva psy, tak budu čekat zase, až nám onemocní a pochcípají. Co máme? Máme jarro. Máme nazbíraný ten tanin? 12. OK. Jedna chatka, druhá chatka. Máme tak nějak jako rozházený po chatkách. Počkej, tady bym... Kde je? Tady je. Seberte mi ho víc. A tři lidi? Ne, dva maximálně. Co je tohle? Klacíky. Kolik máme klacíků? 10, OK. Ryby. Ryb máme hodně. Hele, uloveno, super. Jsou šikovný. Tady sbíráme něco, to je na léto pak. To je pracovní oblast, to je na pazourek. Pazourku máme dost. Tady máme taky ryby? OK. A tady máme na sbírání. Dobrá, to je v létě až. Cool. Jo, měj se Azraeli, čau. Ještě tak to zrychlíme, protože to tady budeme celý den. A kde ho ulovili? Ten je hezký, to jako asi lovit nebudu. A tady. Ježíš, to se vydala celá parta na ně. Do prkínka lidí jste docela daleko, jako. Aspoň, že tak, dobrá. Jakože hodně. Hele, dorazil obchodník. Jasně, a já jsem dorazil do Windows. Ach jo. Obchodníku, co máš? Sáně, ty krásu, za stopáďo, ale.
Počkej, a to jsou sáně, sáně, okej. Okay. Nemáš kožešiny. Co mi můžeme prodat? Harpuny dvě. Máme praku hodně. Měl asi zastavit výrobu praku, myslím, že, jestli ji mám teda. Tohle si necháme. Co všechno můžeme tady prodat? Ryb máme nějak málo. OK. Za kolik to máme? 60, OK. Co bychom si mohli koupit? No sáně si nekoupíme. Kožešinový oděv? Jo, to je ono, aha. Oni to pojmenovali jako kožešinový oděv. Provize vysoká. Ajajajajaj, tak to se nevyplatí. No a upřímně z toho asi ani moc nepotřebujeme, takže... Radši takhle? Počkej, radši to dám do pryč, nebo mu věnuju ještě věci. Dobrá, provize vysoká, to se mi nelíbit. Hele, tady je, ale to jsou ty koně. Já nechci lovit koně. Proč lovit koně? Co ulovit to? On je dospělý samec, to není úplně ideální nápad, hele, lovit dospělýho samce, co? Co ty máš? Ty jdeš lovit ryby? Stařec? Ok, to možný. Co tady je? Tady něco? Tady medvídě? Mladý samec, ok. Co je tohle? Veledaněk, stará samice. Starou samici můžeme ulovit asi. Stará samice už toho moc neporodí. Plz, jak jsi získal tu češtinu? Ahoj. Ahoj. A Steam Workshop, jak ti míní napověděli. Tak, ještě jeden bodík. Co se tady děje? Bizoni! OK, ty jsou nebezpečný, co? No, trošku jo. What the hell? Mám malé... Kolik se jich vydalo lovit? Oni jak nemají co dělat. Oni jak nemají co dělat, lidičky. Tak oni jdou primárně lovit. On tady medituje u toho, ty bláho. To je nějaký tai chi, nebo co to dělá. S tím kopím. S tím ještě kopím. Jo, oni jakmile... Prostě nemají co kde dělat, tak jdou normálně lovit. My máme dost tanínů. Flagy nazdar, lovit dospělého samce není asi dobrý nápad. Tak záleží. Záleží kde, že jo, třeba. Hele, sáně, to je super. No, jeskyní medvěd zautočil, to je méně super. A on spí u toho, nebo jako co? Tarop, starče! Je tady někdo jiný od nás? Jo, máme tady ještě. Kdo tady je? Stařec Strouk. Zapte medvěda! Zapte medvěda! Já! Sakra, Tarobe. Zapte mládě! Zapte mládě! Nebo se vrátí a pomstí se nám. Jsou unavený už. On si chce spát. Je docela rychlej ten medvěd. Musíme vylepšit náš arzenál, protože ty... Bum. Jo, aha, on se na to vykašlal už. Byl unavený, tak čau. docela by se mi líbila mechanika, kdyby, protože to zvíře jsme zranili. Kde? Tady. To zvíře jsme zranili, tak kdyby, jako, ono, to zvíře, jako, úplně si nemůže dojít na pohotovost a obvázat se a zašít to a tohle z to. Mělo jako krvácet, že jo? A kdyby tady byla možnost nějakého stopování, nebo... jo, tenhle pohled, bum, a teď vidíte prostě ty stopy jednotlivý, třeba ty krve. V čem to bylo, když jste takhle viděli ty krvavý, nevím.
Ale že byste ho mohli třeba vystupovat a že by to zvíře někam prostě jako šlo, že jo, protože vám uteklo, ale šlo a šlo a šlo a ty byste ho tady našli, jak tam leží, prostě schoulený, třeba už vysílený a, pff, a dorazili byste ho. Dobrá. Kde máme toho? Taroba. Hele, Tarob zraněn. No je to docela, ta hra je propracovaná do určitý míry a teď jsem se zase ztratil, kde jsme. No, ale pak už jako zase tolik ne, no, protože třeba nebere v potaz nějaký zranění, typu noha, ruka, jo, a takovéhle věci, krvácení a tak dále. To je v té lovecké hře, co hraje Trachta. Jo, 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 v tom Hunting Simulator, nebo jak se to jmenuje. Ty. Dryza přinesla kost, hezky. Jsi unavený, no tak si jí lehnout, ne, když jsi unavený. Tak, trošku se nám to tady suší. A potřebujeme... Hezky to tam. To už je usušený. Usušený, ok. Dobrá, zrychlíme. Jak to mám nastavený? Já tady mám nastaveno 100%. Jo, 100% populace, to znamená, budu mít tolik vydělávaný kůže, jako mám populace, pravděpodobně. Hotelová Wi-Fi je nic moc. Jo, to znám, tak se mě jedle, čau. The Hunter Call of the Wild, jo, to je ono, no. Okay, máme rybišku tady. Tohle ještě potřebujeme opravit. Než to opravíme, ty věci. Tak už budou zase poškozený. Co kdybychom tady... Tady je zastavená ale výroba. Já jsem to tady zastavil vlastně. OK. A proč teda všechny tyhle kůže nejsou pověšený na tom? Protože tady mám nastavený limity. Jasný. To bude zase, já už to vidím normálně, to jak budeme hrát časem, tak to bude vždycky hledání. A proč mi tohle nedělá tohle a tamhle to? Já jsem před dvouma streamama to nastavil na limit nějaký. Výborně. A tenhle je teda brutálně unavený. Oni se vrátili z lovecký výpravy. Jeřáb Oskeruše. Sebrat ovoce. Jeřabiny. Kaštany. Jahody. Jídla máme Habakuk. Zeleniny taky. Tady se taky sbírá asi evidentně. Je zajímavý teda, že to jsou kaštany, ale tady třeba, že tohle z toho, tady svítí to, jo, to je to vlastně, to svítí, že tam někdo jde na to, že to někdo jde sbírat, že jo, jasně, a teď svítí další, že na to jde sbírat, jo, si opakujeme zase to, co jsme se dozvěděli minule, hele, 7 vodíků, za 7 vodíků si můžeme otevřít něco nového, nějakou novou technologii. Jo, vidíš, takže ty jsi Janadav. Že jsi stáhla češtinu. Já jsem se tě pořád ptal, co jsi, jestli Jan nebo Jana, protože to může být obojí. Mě to tady... Ne, je to tady. Jo, okay. Takže nevím. Bude zítra stream s Foundation. Ano, Dominiku, bude zítra stream s Foundation. Zdarec. Tak. A leštění kamene. Chceme si vyleštit kámen? Dáme si možná lukostřelbu. Buď můžeme primárně odemknout lukostřelbu, což je dobrý pro obranu, ale taky pro lov. A nebo zpracování obilí. Zpracování obilí je teďka co v létě. Okay. My nemáme mimochodem ale místo, kam už věci dávat. Já potřebuji další skladiště. A lukostřelba ale na druhou stranu
Nám pomůže taky sídlem, protože si myslím, že rychleji ulovíme něco a efektivněji. Ale já jsem zvědavý na tu mechaniku toho obilí tady, takže pojďme na tohle. To je jedna věc, zpracování obilí odemčeno. A já si potřebuju stoch. Potřebuju postavit další skladovací stán. Pejsku uhni. Tak, tam budeme stavět stan. Ajga. Ajga. Takže, a tady mi to jako nezbíráte? Aha. Počkej, jak to bylo? Edit. Počkej, jak to? Shift. Ne. Ne? Ne? Jak se to rozšiřovalo? Kdo mi tady minule říkal, to byly jedle a jedle zase odešel. Čím se to rozšiřuje? Nevím, necháme to. Jsem to zase zapomněl. Dětci jsou drsný. Z a C? Počkej. Vždyť to tam bylo napsaný, co? No, fuck. Jo, děkuji. Já mám totiž, víte co, po 8,5 hodinách v práci, kdy čumím do počítače a čtu furt něco. Občas nechuť něco číst. Potom znova. Takže jo, z toho pak vzniká tohlensto. Nápověda, zpracování obilí umožňuje sklízet divoké obiloviny, rozdrtíte na mouku a z té poté upéct chleba. Upeč třeba chleba. Tak, upečeme třeba chleba a nabírání vody, jo, počkej, to jsme tady. Produkce, tady, moštíř. To jsme tam měli, ale to jsme neudělali. Tady v naší produkční... jak jsem říkal, že se budeme, tady budeme se rozšiřovat nějak, co? Tak. A tady stále nic novýho. A stoch můžeme. Takže... nevím, uvidíme, třeba sem. Jak jsme na tom se dřevem? Dřevo je docela dobrý. Máš to napsané uprostřed brzy. Já vím, že to tam je napsaný. A já vám prostě už nechuť po vždycky celodenním čtení věcí na počítači něco dál číst. Prostě... prostě mě to už ubíjí. Tak, tohle se na podzim, výborně, tak to nás čeká za chvilku. A tady, kde, počkej, tady by měl být tohlensto, takže to vyeditujeme. A zvedneme to, aby to pokrylo tady co nejvíc věcí, tak. Co ty jsi zač? Divoký kůň, stará samice. Chceme koňskej salám? Co? Chceme koňskej salám? A tady dáme asi taky sběračství, co? To by mělo pokryt i tohle, ne? Hejo! Tak ne, no. Teď už jo, ne? Jo, dobrá. Takže, jídla máme habakuk, možná víc než potřebujeme. K osadě se připojil nový člověk. Vítej, nový člověče. Kde je? Jak to zjistíme, kde je nový? Tady, aha. Identifikuje se jako stan. Dobrá. Máme léto, vedro, kolik je stupňů vůbec? 27, fuj. A pak, že globální oteplování. Furt je stejně. Co tady máme dál? My tady máme... Nemůže třeba jako dělat nějaký nádoby na vodu, to je nenapadlo. Ještě v té době. Studna. Já by furt nemuseli chodit k řece, tak to vzít do nějaký nádoby. A oni ještě nevytvářeli možná nádoby žádný, co? Tak, počkáme na podzim asi.
No, měli bychom jít stále lovit, že jo, protože potřebujeme kožešiny. My nemáme vůbec žádný kožešiny, mimochodem. Jep. Což znamená... Ha, ta stará samice je vyloučená z toho stáda, to je zase dobrý, ale. Dobře, tady je stádo. A ta stará samice je mimo, že jo. Většinou zvířata v těch stádech jako umírají docela jako nehezky, protože jakmile už to nedávají, tak jsou, nedokážou držet tempo, že jo, a jsou pak snadnou kořistí pro predátory. Takže my to ulovíme asi. Dáme si to či nějaký. Na potřebu ty kožešiny. Tohle to se dá kvalifikovat jako megalit. Se dá těžit. Megalitismus. Tady máme... Tady samotný dospělý samec kance, no. A ten není vůbec nebezpečný. To by mělo být opravený, ale... A je zraněný. To je ten, co jsme lovili už minule. Tady máme dospělého samce veledaňka. No a my potřebujeme strašně kožešin, protože to se furt... mám odemčené hrnčířství a můžeš nastavit těžbu vody, budou výnosy dostanu. A počkej, to tam bylo vlastně, že jo? Kde to tady bylo? Kámen, kterým se drtí ob... Ne. Jo? Kde to bylo? Tady někde jsem to... Tady. Vyžadováno pro voda, kopání studní hrnčířství, můžeš nastavit těžbu vody. Můžeme nastavit tady, že? A oni to budou jako nosit do toho, jo. Okay. Tak uvidíme, vyzkoušíme. Myslím, že na to potřebuji nějaký... A oni jakože nádoby jako mají nějak... Aha, já myslím, že to je až tak jako... Že budu muset vyrobit prvé ty nádoby a pak oni budou s tím chodit pro něco. No, není lepší čas na sklízení obilí než v bouřce. To je výborný. Jo, mají, jen je nemusíš dělat. No, to já jsem právě myslel, že budu jakoby v rámci nějakého, ne moždíře, ale nějaký výrobní stanice dělat nádoby a ty nádoby oni budou používat. Občas mě ta hra překvapuje, jak je propracovaná a občas mě šokuje, jak je nepropracovaná. Pes. Pes. Třeba jako to, že si nemůžete přejmenovat věci, to je... Škoda. Hele, počkej, já nemám všude všechno nastavený, takže to uděláme růčo asi. Jo, tady se to sklízí, ok. Tady mám kolik lidí na přiřazených na tohle? Jednoho. Tak to je málo. Tady toho je. Tady mám jedno, tak dáme dva a... Tady už je to sklizený v podstatě. Takže dobrý. Kdy můžeme ochočovat koně? Jo, to až tady. Můžeme oslíky, pak na kolo. A z toho budeme mít takový mlejnek, že jo? A... OK, získáno voda. Kde to je? Kam jste to odnesli? Tady, OK. Takže to prostě jako jenom voda. Tak jo. Má cenu si kupovat foundation? To, hele, to musí každý posoudit sám z toho, co vidí a jak se mu to líbí. Žádnej, promiň, ale jako žádnej YouTuber ti nemůže říct, tuhle hru se fakt vyplatí si koupit. OK. Třeba pro mě by se nevyplatilo koupit, já nevím, Anthem nebo Far Cry 5 New Dawn nebo něco. Proč mi říká, že by se mi to vyplatilo? Hele, chleba, oni to mají automaticky nastavený. Jo, to
YouTuber ti může maximálně říct, jak ta hra vypadá, jak se hraje, jestli je to dobrý, jestli se mu to jako líbí, jestli to pro něj je dobrý. Jestli to je pro tebe dobrý, to musíš usoudit sám, hele. Má to cenu koupit? Za mě, s vědomím, že to stojí 30 euro pro běžného hráče, třeba pro mě to má cenu to koupit, protože to sleduje hodně lidí. Když to budu brát z té čistě pragmatické stránky věci. What? Tarob! Ne! Tarob zemřel. Tarob nám zemřel po smrti. Tarob zemřel stářím. On byl napaden medvědem, že, Tarob? A dorazil obchodník. Obchodník je tady! Jo, kdybych měl to brát čistě pragmatický stránky věci. Pro mě se Foundation strašně vyplatí, protože je to jednak typ hry, který já mám rád, jednak mlejnek nebude, budou vozejčky. Aha, já myslím, že to bude takový ten mlejnek, kde ty oslíci chodí takhle dokola, tak nic. Jo, je to typ hry, který já mám rád, vypadá to pěkně, hraje se to docela dobře a hlavně to sleduje spousta lidí. Takže pro mě jako win-win, že? Stojí to 30 euro, což si myslím, že je moc na to, v jakém stavu to současnosti je a v jaký fázi vývoje se to nachází. Ale pro mě prostě se to vyplatí. A jestli se to vyplatí pro jako běžného normálního hráče, pro nějakého hardcore fanouška budovatelských strategií, asi jo? Pro nějakého běžného hráče, který mu se to jako líbí a neví, co udělat se svýma těžce vydělenýma 30 eurama, asi jako ne? Já nevím, hele. To musíš rozhodnout ty. Podle mě ta hra se teďka úplně jako asi ještě nevyplatí kupovat, protože prostě tam toho moc jako není co dělat. Tam je to fajn. Je to fajn, je to chytlavý, fakt mě to zabavilo na x hodin prostě, ale je to prázdný zatím. 30 euro může být pro někoho dost, pro mě to jsou jako slušný peníze. A nemyslím si, že by to byla hra, která se vyplatí totál, jako bez pochyby za 30 euro. Co chceme koupit? Chceme něco koupit? Lukostřelba. To je technologie, co? Za 150 to nemáme. Co je tohle? Mouka. To si umeleme, to nepotřebujeme. A má nízkou, ale. Chleba? To já stejně potřebuju, protože to vylevluju, že jo? Co slámu? Sláma se bude hodit. Vydělávaná kůže. To nepotřebuju. Teoreticky jo. Protože nebudu spotřebovávat ty kůže, abych dělal který potřebuji na kožešiny. Takže pojďme nakoupit tohle. Pojďme slámu třeba i. A prodáme ti nějaký tady blbosti, co máme. Tady třeba dřevěný kopí. Tak a dřevěný harpuny, užij si to. Dík. Aha. Proč jsi naštvaný? Girek je naštvaný, je smutný, protože zemřel. Děcko tady modlí. Má cenu? Prostě nezájem. Se budou ty věci. A ta doba jako co, někam přesuneme nebo? Ne? Tak ne, no. Má cenu postavit jako druhý ten totem? Protože mi přijde, že si jich tam vejde jako hodně, takže to je asi zbytečný, ne? Sláma je obrovsky důležitá, to bylo jediné, co jsem nedokázal produkovat v dostatečném množství ani na konci téhle kampaně, okej. No, vzhledem k tomu, v jakém množství potřebuju teďka, už teďka ty kožišiny, které jsou stavebním materiálem na tyhle ty věci a jako materiálem na opravy, Bangor taky zemře asi, co? Oni mi všichni pochcípají, ne? Stařené, já mám samý starce stařeny, ty kráso. Já nelákám tolik lidí, jako. Zajímavé. A jdeme lovit asi zase, co? Hele, lala. Mladý.
No ale to nechci lovit asi, co? Počkáme, až vyrostou. To jsou koně. To až tady někde v dáli. No vy mi budete dělat mláďátka, tak vás... tady jsou samý páry. Tady jsou samý páry. Stádo, stádo kozorožců a mezi nimi osel. A, no tak si, to jsou koně. To asi, no zase můžeme pak ochočovat. Bude dobře, když jich bude hodně. Pojďme ulovit tu samici jednu tady. Oslíky. Oslíky si necháme, oslíky budeme ochočovat poměrně brzo. To se bude muset asi vypravovat čím dál tím dál a dál a dál. No, sláma právě nahradí kůži přistavení a ještě jí baší zvířátka. No, no, to jsem si právě myslel, že jako... Tyhle, tady je koní. Tady je koní, jdeme na koníky. dospělý kůž, dospělá samice, samý samice. Tak. Víza. To jsem si právě myslel, no, že to, protože tady se pak dají stavět tyhle ty chýče, že jo, a to už vyžaduje tu slámu a pak už to je všechno z toho, takže a ta vesnice už bude jako pěkně velká, tak. Se nám to kazí lehce, ale to nevadí, jídla máme dost. Kolik máme? Čeho? Obilí máme, mouku máme, 10 chleba máme, to je super. Limit 20, ok. Získáme 100 syrovýho masa, super, to se zkazilo, tak jo. Máme 5, potřebujeme 7, co? No, tady potřebujeme 7, tady to bude 15 už, ty krásu, co to bude tady 25. Jo, co dál uděláme pak? Ty sáně by nám docela urychlili. Ty sáně by nám docela urychlili převážení věcí a tak dále. To by bylo docela fajn. What? Vlk zautočil. No. Děti, zavřít všechny brány, nemáme brány, sakra, poplach. Uloví ho, nebo? Jo, jdou, dobře. Dobrá. Konec poplachu. Poplach odvolán. Sakra. Jsem měl udělat jiný poplach. Sakra. Na to máme tady speciální mikrofon. Poplach zrušen, rozejděte se prosím, rozejděte se, poplach zrušen, nic není k vidění. Tak, máme mrtvýho vlka. A... cool. Čáry! Vlk se propadl do země. Teď by se hodil rozhlas a Klinger. Jo.
Myslím, že kdybychom vybrali partičku šesti lovců, tak by klidně jsme toho bizona ulovili, ale zase... dospělá samice, dvě samice jsou tady. Zautočí na nás všichni, když začneme lovit jednoho. A je, nastává zima. Hele, tady další bizon. Jo, dospělá samice, já jsem četl starověká samice. pojďme to zkusit, to bude sranda určitě. Vybereme partičku našich nejmocnějších lovců. Co ty tady děláš? Vylez. Koksas. Nikde nikdo? Já můžu označit všechny, ale to je předplatný, protože tam nevidím, kdo tam je. Tady vlastně lidi nejsou. Nazdar Davide, čau. Bizona složí však nic. Ne, to jo, to o to mi nejde. Spíš jde o to, jestli na mě zautočí ty ostatní bizoní, že? Všichni najednou. Připravit. Pal! Cool. Aha. Nezranilo ani. Dobrý, super.